nebo jestli víš kam. Středověké opevnění Homolí kopec zve od úterý 13. prosince k zastávce cyklisty i kolem jdoucí. Dřevěné posezení s informační tabulí je novinkou v této zapomenuté části města Hustopeče směrem na Šakvice. Do realizace projektu s cílem zatraktivnit neudržovanou lokalitu se s chutí zapojila střední odborná škola a střední odborné učiliště Hustopeče společně s radnicí. No, já jsem strašně ráda, že jsme došli až sem, nejenom my, ale že tady byli studenti uční z učiliště, že tady byli zástupci města, že tady byli lidé, kteří se zajímají o to, jak v Hustopečích vůbec kultura a jak v Hustopečích tady takovéhle posezení a historické vzpomínky vypadají. Mně se strašně na tomhle líbilo, že fungovalo to, co bych si představovala, aby fungovalo, a to, že učitelka ze středního odborného učiliště chtěla něco vložit do Hustopečí a nevěděla jak a kudy, tak oslovila naši komisi a my jsme společně už zapracovali na tom, abychom udělali opravdu něco reálného, takže já jsem si vzpomněla na to, že pan Matocha přišel s Homolým kopcem a s tím, že by se dalo něco tady udělat, a přesně to, ty peníze, které ona měla na takové vybudování památky, jsme použili na tohle místo a jsou strašně ráda, že ta spolupráce dopadla. Projekt obnovy Homolího kopce se podařilo zrealizovat na základě vítězného projektu podaného Hustopečskou střední školou za finanční podpory nadace Lipka ve výši 35 tisíc korun. Z městské pokladny bylo doplaceno 25 tisíc korun. Do projektu se aktivně zapojili studenti i učni. Tak, zapojili se jak studenti, tak i učni. Studenti chodili po Hustopečích a vyptávali se právě na ty tři otázky, co by si lidé v Hustopečích přáli, co by chtěli změnit a jak by si Hustopeče představovali za 10 let. S tím mi velice pomohli. No a na samotných pracích se podíleli učni, jednak lakírníci, ti natírali vlastně dřevěný mobiliář, potom zedníci, kteří ukotvovali mobiliář do země, no a ještě zbývají dodělat nějaké zámečnické práce, takže i zámečníci. Na tvorbě pozvánek se podíleli studenti. Úlohu se hrála i příprava tvorby informační tabule, na ní se podíleli na návrzích lakírníci a dokonce vlastně tady ta informační tabule vznikla jako návrh jednoho učně, který byl trošku přepracován, ale ten nápad je tady zachován, takže v tom je velký podíl a připravujeme dokonce i zpětnou vazbu s Gravebem, kteří nám nabídli, že nám udělají prezentaci, co třeba na jednotlivých nápadech bylo špatně, co vylepšili a tak dále. Takže tady ta zpětná vazba ještě po konci projektu proběhne někdy koncem ledna. Slavnostního otevření se kromě zástupců škol a městských organizací zúčastnili i samotní studenti. Hodně spokojených návštěvníků popřál Homolímu kopci iniciátor celé akce a radní města Hustopeče Antonín Matocha. Pocity jsou teď jako dobrý, protože když nějaká myšlenka zapadne a dotáhne se úplně až do konce, tak vždycky to každému udělá jako radost, jo? Že nezůstane prostě jenom u slov, ale prostě jde za vámi potom něco vidět. Takže jsou spokojené. Spolupráce byla dobrá, jako ten začátek byl takový, že jsme se oťukávali, každý jsme si potom nějakým způsobem jako ukázali, jak chceme jít a kdo co prostě bude mít na starosti, ale nakonec na závěr jako úplně dobrý, tak jak jsem to říkal, tak ta spolupráce dál jako bude pokračovat určitě v příštím roce. Tak plány jsou do budoucna určitě další, protože když už jsme teda zviditelnili Homolí kopec jako středověké opevnění, tak bych chtěl i příští rok, aby jsme znovu zase s učňákem se přemístili až na vrchol a tam vybudovali nějakou vyhlídku na panoramatický výhled města, na mandloně a prostě nějaké jednoduché posezení, tak aby prostě lidi si tam mohli při procházkách zastavit, posedět, odpočinout.